Neboj se, Ráďo. Klízne půst, mě tě držíme. Ne? Oni jsou kačenky v kanále. Tak jsme tam přijeli, jsme zjistili, že jsou kanál není možné otevřít díky tomu, že nad ním stalo auto. Naštěstí během chvilinky auto přišel řidič. Otevřeli jsme kanál, dali jsme 6 kačenek, bohužel jedno bylo v trubce, které se nikde nemohl dostat. Zdavali jsme hasiči do rovory, do kanálu na trochu vody, tak aby tu kačenku splákla ta voda do centrálního lapače a tam ji vytáhl hasič. To už je to byl šťastný konec. Tady jsme se domluvili ve Valčenské zahradě s správou Valčenské zahrady, kterým nebude vadit, když tady ta kačena s malým umístí. Takže všichni děte za málo, ne? Jo, tam je z druhé strany les. Tak to je fakt happy end. Tady nemá nikdo.